Como é que paraste? Porquê? Sim, está. Estás a perguntar? Tininka! Naminka? É para lá este vídeo. Tini! E chegou a mandar mais nada. Ela não está nada escorretão. Não, deita. Takže, dejte flíček. Flíčku. No koukne stejce. Flíčku. No zadek mi ukáž. Ahoj. Ještě máš venku. Tak, teď to je náš věčný spáč, růženka. Zaskočí. Růži, růženko. To se mi nevím, a náš malý Jack. Ne, že ti Zloděj. dole, rybček. Oh, děkuju. Ty těch se dá nejvíc chytit. Takhle poznáš Jacka, jo? Teď to vidíš. Tady máme Čeka. No hele, já jsem měla to, že tady to vypadě. Děkuju. Ty zloději jeden aktivní. Že bychom si těšili. Že bychom si tě nechali, co? Co? Ale ona to bude holka. Vymyslím všechny tři na ruku. Co? Všechny tři si jenom na ruku. Mám růžu. No, tak mě dej. Já Ne, jsem to nasytla. počkej, oni se mi tam byli nějak to skládat. A to všechny tři. Jau! Ten mě kousnul. Zvykej si zlato. Ty skáčeš, a do tašky. No, tak já udělám ještě fotku, jo? Konec.